Představte si, že se přimotáte do bitky s dlouhým mečem a protivník má pouze dýku, ale neutíká. Asi něco umí. No, uvidíme. Ahoj, je tady zase Borek a Zdenál a jsme tady s dalším šermířským videem. Opět na dýku proti dlouhému meči. Co máme nakresleno v jedné učebnici? Máme nakresleno toto. Je to z učebnice Fiore de Liberi. Stejnou techniku máme potom nakreslenou a popsanou v Paulu Hektorovi Mayerovi. Pojďme se otočit. Která je podobná a vypadá takhle. Vrátíme se zpátky k Fiore de Liberim a co máme popsáno? Soupeř vám útočí na hlavu. Vy provádíte kryt a zároveň, vrátíme se zpátky, a zároveň zkracujete vzdálenost. To znamená, dochází k tomu, že kryt a zkrácení vzdálenosti a v tu samou chvíli indes uchopíte soupeřovu ozbrojenou paži. Nyní levou rukou tlačím dolů a dýkou provádím bod soupeři do hrdla nebo do obličeje. V nějakém pomalém, jenom plynulém tempu, to znamená zkracuju vzdálenost a přecházím do toho bodu. Ukážeme si to i z druhé strany. Pomaličku. Zkrácení vzdálenosti a přechod do bodu. V tuhle chvíli je vidět, že tu ruku stahuju šikmo dolů a snažím se dostat co nejblíž k té soupeřovi zbrani, abych ji co nejvíc tady zamknul a soupeř s ní nemohl rychle mě tady provádět nějaký ubližování. A ten bod je prostě čistý bod na nějaký fatální terč. Co máme popsáno a vysvětleno v Paulu Hektorovi Mayerovi? Ještě jednou připomeneme ten obrázek, který je kryt na druhé straně a ta soupeřova ozbrojená ruka se drží tímto způsobem. V popisu je opět to samé, co ve Fiore de Liberim, to znamená, soupeř vám útočí na hlavu, vy provádíte kryt a jediná změna v popisu, která tam je, že ruka nepřichází odsud, ale že ruka přichází zprava přes soupeřovu rukojeť a chytá soupeřovu ozbrojenou paži. To znamená, z tohoto popisu se domníváme, že jde o to, že zatímco Fiore de Liberi se snažil chytnout a táhnout, tak Paulus Hector Mayer se snaží vlastně odstranit tímto pohybem tu čepel a provést bod. To znamená, není to toliko, Paulus Hector Mayer se nesnaží toliko tu ruku prostě chytit, ale je to o tom, že se snaží tady to celé odklonit pryč a vlastně otevřít si toho soupeře opět na ten přímý bod. Takže ukážeme to jednou podle Pauluse Hectora Mayera. Zde. A ukážeme si to i z druhé strany. Zde. A máme tady ještě, máme tady ještě obranu, protože Zdenál se chce samozřejmě i ubránit. Pojďme z druhé strany. K této technice je popsaná ve Fiore de Liberim i kontratechnika, to znamená to, co má provést bojovník s mečem, pokud se mu něco takového přihodí. To znamená, soupeř na mě útočí, druhý kryt, my provádíme kryt, chyt levé ruky a tady se snažíme stáhnout a bodnout. A ta obrana je taková, že soupeř mi tady zablokuje loket, drž ho, to znamená, já se tady nemám se už kam dostat a v tu samou chvíli soupeř vyškubává ruku a odskakuje vzad a provádí další, obnovuje útok. Ukážeme pomaličku i z druhé strany. To znamená, soupeř na mě útočí, zde zablokováno, odskočení a zásah do hlavy. Bez povídání, jenom plynule.
No, toto máme popsané. Samozřejmě není možné, aby Zdenal vyhrál, takže i bojovník s díkou, byť už to není popsáno, ale myslíme si, že to tam Fiori de Liberi snad jenom pozapomněl, tak samozřejmě je možné pokračovat dál tím způsobem, že já se zde nedostanu a zde přes skryt se tam zase dokážu někudy vlámat. Důležité u toho boje s dýkou proti dlouhému meči je to, že já s tou dýkou musím co nejvíc zkracovat vzdálenost, co nejvíc musím pracovat tak, abych byl u toho soupeře blízko. Jakmile jsem od soupeře tak daleko, že já na něj nedosáhnu a soupeř mě dokáže pohodlně vlastně plnejma sekama a dlouhýma bodama na mě útočit, tak samozřejmě není možné, abych já tady jakkoliv vyhrál. Poprosím ochranné odění a zase v mezičase, pokud nás chcete podpořit, tak nám dejte like a odběr, a nebo nás můžete podpořit nově i na Hero. Tak ukážeme si teďko variantu Fiore de Liberi jenom s tím čistým bodem bez obrany. Ještě jednou, já jsem udělal úplně jinou techniku. Ještě jednou, podle Fiore de Liberiho. Zde. A ukážeme si teďko, otočíme se a ukážeme si i tu techniku s obranou a s následnou eskalací, kterou zase zlomím. To znamená jenom pomaličku, soupeř útočí, blok, zablokování a probití se zásahem. Takže pojďme. Toliko technika dýka proti dlouhému meči. Zdenal a Borek, díky a čau.